Chcete, aby vaše fotografie byly zase o třídu lepší? Rádi byste uměli zachytit atmosféru, emoce, jedinečnost okamžiku? Pak máme pro vás tip na výborné řešení. Dobrý den, mé jméno je Martin Hájek a jsem komunitní specialista ve společnosti Megapixel. V našem dnešním videu si povíme něco o fotografických filtrech. Jaké jsou, jak se s nimi pracuje a kde je použít. Věnovat se budem čtyřem nejrozšířenějším druhům fotografických filtrů. Zprava doleva UV filtr, cirkulární polarizační filtr, ND neutrální šedý filtr a přechodový filtr. Fotografické filtry představují výborné příslušenství, které nám může pomoci významně vylepšit naše fotografie. Jediné, co k tomu potřebujeme vědět, kdy jaký filtr použít, a jak ho použít? Pojďme na to. Pozor, při výběru fotografického filtru musíte vycházet z průměru objektivu vašeho fotoaparátu. Filtry se vyrábí v různých průměrech, například 58 mm, 62 mm, 67, 77 až třeba 95 mm. Informaci o tom, jaký průměr potřebujete, naleznete přímo na svém objektivu. Například zde. UV filtry jsou zcela průhledné, zcela čiré. Nijak nemění ani množství, ani barvu procházejícího světla. UV filtry mají za úkol odfiltrovat, eliminovat UV záření. Na druhou stranu v dnešní době už jsou zrcadlovky vybaveny svým vlastním filtrem, UV filtrem mimo jiné, který je umístěn přímo uvnitř těla před samotným senzorem. Takže na jednu stranu si říkáme, proč vlastně UV filtr použít. Na druhou stranu faktem zůstává, že UV filtry jsou stále výborné minimálně jako mechanická ochrana objektivu. Tak, vyrazili jsme do terénu, aby jsme se přesvědčili, jak fotografické filtry fungují. Ale hlavně, že fungují. Už v tuto chvíli mám na objektivu nasazený šedý neutrální filtr, konkrétně ND8, a to jednoduše kvůli tomu, že bez něj bych to video vůbec natáčet nemohl. Respektive mohl, ale musel bych velice hodně slonit. Takže UV filtry. UV filtr dávám před objektiv. Jak vidíte, v podstatě se nám nic moc neděje, nic se nemění, protože UV filtr, jak už jsme si řekli v ateliéru, je prostě průhledný, čirý, není nijak zabarvený. Nemá žádný barevný posun, žádný úbytek světla. Polarizační filtr slouží nám k eliminaci takzvaného polarizovaného nebo odraženého světla. Co si pod tím představit? Světlo, které prochází atmosférou, dopadá na zem a odráží se. Nejvíc patrné je to u lesklých rovných ploch, typicky vodní hladina, sklo, okna, výlohy a tak dále. Světlo se nám ale odráží také od maličkatých částeček obsažených ve vzduchu v atmosféře, všude kolem nás. Výsledkem jsou potom menší či větší odlesky na fotografiích. A právě tomu má polarizační filtr zabránit. Polarizační filtr neboli přesněji cirkulární polarizační filtr. Jak už jsme si řekli, je zatmavený, to znamená, že fotografie bude částečně tmavá. Ano, vidíte rozdíl. Bez filtru, s filtrem. Když si ji nasadíme, příjemné je, že filtry můžeme i vzájemně kombinovat. Tedy já už mám nasazený šedý neutrální filtr a můžu ještě klidně zkombinovat s polarizačním filtrem. S polarizačním filtrem je potřeba otáčet, abychom dosáhli kýženého efektu. Velkou výhodou je, že výsledek vidíte i hned v hledáčku, případně na displeji. Nyní budu filtrem otáčet a vy se dívejte na hladinu vody. Vidíte, jak se nám krásně mění?
jak nám mizí odlesky, zároveň se lehce i trošku vybarví obloha, aspoň ty kousky, kde není tolik mraků. Myslím, že na odrazu vody je krásně účinek polarizačního filtru vidět. Šedé neutrální filtry, zkráceně ND filtry. Slouží nám k tomu, abychom prodloužili čas, neboli smazali scénu, vždycky, když je třeba, nebo když chceme. Typický příklad je fotografování vody. Potoky, řeky, vodopády, mořský příboj. Zkrátka všude, kde potřebujeme výrazně delší expoziční časy, než normálně, ale to nejde, protože bez filtru by fotografie samozřejmě byla poměrně silně přeexponovaná. Když je jasný den, sluníčko. Pro tyto účely používáme ND, neboli šedé neutrální filtry. Rozdělují se podle síly ND8, ND64, ND1000. Číslo nám značí, jak moc nám daný filtr smaví scénu, neboli jak moc nám prodlouží čas. To znamená, ND8 nám prodlouží čas 8x, ND64 nám prodlouží čas 64x, tisícovka nám prodlouží čas 1000x. A to už je docela dost, že jo? Jak už jsme si řekli dříve, momentálně už mám nasazen jeden filtr, šedý neutrální ND8 na objektivu. Bez něj by video bylo strašně přeexponováno. Takže osmičku už máme namontovanou. Teď vám ukážu, co se stane, když dáme před objektiv ND64. Vidíte? V podstatě už téměř nic nevidíme. Takže takhle to vypadá s 64. To už je opravdu hodně silný filtr. Výborný na focení právě vody, když například zde. A když půjdeme ještě dál, vezmeme filtr ND1000, tak to už je opravdu úplná černota, že? Přechodový filtr. Jedná se vlastně o alternativu klasického šedého neutrálního filtru. S tím rozdílem, že přechodový filtr není zapálený rovnoměrně v celé ploše, právě jako šedý neutrální filtr, ale je zatmaven pouze částečně. To znamená, horní část je tmavá, spodní část je zcela čirá, průhledná. Takže se vlastně jedná o jakousi kombinaci UV filtru a šedého neutrálního filtru. Kdy ho použijeme? Typicky v krajinářské fotografii, kde potřebujeme často snížit dynamický dosah fotografie, neboli potřebujeme nějak stmavit oblohu, ale to ostatní, zem, horizont, chceme nechat tak, jak je. Takže přechodový filtr. Jak už jsme si řekli v ateliéru, ten je výborný v situací, kdy potřebujeme stmavit oblohu, ale to ostatní musí zůstat tak, jak je, to znamená zem nebo v tomto případě voda. Takže šedý filtr dávám před objektiv. A vidíte, jak vlastně horní část je tmavší, naopak spodní část je krásně čirá. A na co dávat u fotografických filtrů pozor? Samozřejmě pozor na poškrábání, pozor na masnotu, prach a špínu. Dobré je mít u sebe čistý flanelový hadřík, pomocí něhož můžete filtr snadno otřít. Některé filtry jsou již od výrobce vybaveny speciálními vrstvami, které brání právě ulpění, prachu, nečistot, vody, ale i masnoty. Samotná montáž filtru na objektiv je velice jednoduchá. Sundáme sluneční clonu, pakliže ji máme nasazenou. Vezmeme filtr a jednoduše ji našroubujeme na přední přírubu objektivu. Toč vše. Tak co říkáte? Zaujaly vás fotografické filtry? Pokud ano,
Navštivte nás, máme prodejny v Praze, Brně i Ostravě. Naši odborní prodejci vám velice rádi filtry předvedou, ukáží, vysvětlí. Případně navštivte naše internetové stránky www.megapixel.cz. Megapixel. www.megapixel.cz